Hele, už jsem vám říkal, v podstatě příběh toho dnešního streamu, té dnešní hry, je takovej, že to máme v rámci spolupráce, kterou jsme začali s NVD, což je úplně super, protože jsem si mohl upgradenout počítač, protože, jak jistě víte, tak grafické karty se dneska blbě skánějí, takže jsme přišli, přišel jsem hardwareově na NVD, ještě to musím přepsat pod streamem teda, protože tam máme speky na počítač. A v rámci Valorant streamu v podstatě budeme testovat NVIDIA Reflex. A to je hlavní pointa, proč jdeme hrát FPSko, protože tady tyhle ty funkce samozřejmě nejlíp otestujeme a vyzkoušíme si a užijeme si je v rámci tohodle jako streamu a té spolupráce na FPSkách, zejména na Valorantu. Takže vlastně přiznám se, že technologicky, ano děkuji, thank you NVIDIA samozřejmě, a to jste velmi, velmi laskaví. A jinak, pokud jste o tom neslyšeli, v rámci spolupráce s NVD jsme se rozhodli otestovat novou funkci NVIDIA Reflex. Spoustu z vás ani nevědělo, co to vlastně je. Tak ještě jednou a naposledy. Je to skvělá funkce pro seniory, jako jsem já. Když už váš přirozený reakční čas nestačí ani na zavření okna, když začne foukat. NVIDIA Reflex totiž dynamicky snižuje systémovou latenci. Jinými slovy, optimalizuje komunikaci grafické karty a konkrétní hry. Systémová latence je v podstatě velmi podobná té klasické, kterou známe, na kterou se vymlouváme, když zrovna intíme. Akorát tahle se nikde nezobrazuje. Systémová latence totiž odráží prodlevu mezi naším klikem a výsledkem na obrazovce. Reflex se začíná objevovat ve víc a víc FPS herních titulech, jako je třeba CODčko, Apex Legends, nebo právě třeba Valorant a Overwatch, které jsme testovali. No a pokud máš zatím obě ledviny, znamená to, že si pravděpodobně žádnou z nich nevyměnil za novou grafickou kartu, a tak tě potěší i fakt, že NVIDIA Reflex funguje u všech karet od řady GTX 900 a dál. To znamená, že to je to, co dneska budeme testovat. Mám obrovskou radost, protože jsem v rámci téhle spolupráce mám možnost vyzkoušet ty úplně nový nejnadupanější grafiky od NVIDIA, což je prostě naprostá pecka. Takže jenom abyste věděli, kredit za dnešní stream půjde teda NVIDIA. Moc krát děkujeme ještě jednou za skvělou podporu. Nastavení. Video. Ahoj, vítej v supertajný klubík Oxnapiho. Nice. Protože v rámci toho streamu mám testovat NVIDIA Reflex Boost a měl jsem to vyplít, což by bylo blbý. to by asi nebylo moc populární. Se mám zeptat, proč jeho série Cesta dokonce na YouTube soukromá? Děkuji za ochotu. Ale kryl jsem teď víc jako starých videí, abych zkontroloval jejich vhodnost a nevhodnost a poté to zase odkryji. To je velmi diplomatická odpověď na velmi palčivou otázku. Vajon, což je díky moc za 50 korun, snad ti to jako odpověď stačí. Já asi, když už jsem si zahrál toho Phoenixe, jako budu hrát znova, že jo, abych... Aspoň jako, když už vím, co dělá za spely, tak... No tak je to randaunící hrdina, že jo, to se mi líbí, jak kdyby. Ale pořád nevím, jak funguje ta zeď, co ta zeď vůbec dělá, strychle. Tohle už je naše, protože tuhle mapu jsem hrál při releaseu. Tady jsem v podstatě jak doma. Gary! Můžeme prohrát, podle mě. Ta zelená. Kvéčko dáváš tady tou koulí slow, že někam hodíš a Ečko někoho vyhýluješ. Buď sebe, anebo nás. Snapena. Ne. Random! Vidíme? Je dozad, již. Tady je na side. Ještě jedna to má být. Tady je nahoře, what the fuck? No já si čistý. A jdu plantovat. Ečko je molotov nebo zeď? Heaven. Oba dva heaven. Ještě tři nahoře. Jo, jakože nahoře, já nevím, jestli to je heaven, jak všem, sorry. One enemy remaining. Jakože, dobře, tak nahoře. Jestli umřu teď, Ačko? Tak rozbiju něco, počkej. Já tady grilluju oběť. Co budu koukat? Grilluju... O, na mě! Kde? To nalevo, pod heavenem. One enemy remaining. Last player standing. Stop hit, ale se nebude úplně stačit. Dropl jsem tam ten spike. Placing swamp grenade. Co to je? No, nevím. To byl nejtrapnější granát, který jsem kdy viděl. 30 seconds left.
clutch. No, tohle kolo jsem neprohrála samozřejmě já. Okay, Ment má nákup, takže nákup všichni. Okay, držíme. Ne, já je můžu zmást, jo? Já poběžím za Mentem, až umře, jak si vezmu jeho pysy zbraň. Tady sráš, be. Okay, letím. No, je, selfie. Ne, zase tam ještě jeden. A jsem asi netrefil. Last player standing. Spike down B. Oh, not lucky. Takový pešný nůž a ani s ním nikoho nekuchneš. To je škoda normálně. Kukám heaven, jo? Vole, jak on mě věděla, kurva? Je nahitovaná, tak minus 80 reálně. Jo, vyšel ti dozad, ale. Honzo. Aha, já jsem neviděl, že mluvíš na mě. Jo, promiň, já jsem si nevšiml, koho sleduju. Okej. Okay. To close už sajtu. Dupeš. Ještě jeden, nice. Ještě jeden plant. Unlucky. Dupeš, právě že ne, já jsem to volkoval, že jo? To je v tom podchodu. Já jsem chtěla zapnout učko. To... Come on, let's go! Pojďme, máte lurkera na nebe. Low. Nice. Pěkně. Jak po mě věděl? Ještě furt na B. Jo. Jedno však los. Jeden je na levo. To už je na klos. Nice. Dva jedno. Půjdem na. Hrajem na čas. Easy. Jde prohrát. Musím ona třeba jako začít přebíjet, nebo tak? Já taky ne. Zásadně nedělám. Still hit. Minus. Je tam furt. Ona... Oh, je tam. One enemy remaining. Ty to flipnuli a každý jsou na jednom sajtu, tak jsou left. Dementi. Nice. OK. Tohle je lolko? Ano. Lolko 2. Má holko převlečený za CS-ko, ty vole. Ale no tak, co to bylo? No to je... Ona je fučku pořád, bacha, je bude neviditelná. Jak poznám, že je neviditelná, jak ji uvidím? No, to je trošku komplikovanější. Je mrtvá docela, kromě toho, že je neviditelná. To je... Máme Spike. Dostal 114 milí. Jo, máme giga málo. Já jdu pro Spike. Jo. Ty se provazek asi. Tak já uchytí. On fakt, oni čekají na spawnu vedle toho spajku. Pohodě. Mám pod kontrolou. Kdo tohle dělá? Peťo, někdo ti tam radí, aby se hodil pod jet Ečko, tak to nikdy pod naše neháze, jo? Zabíš. Proč ti to healuje? No ale nás ne, nás to zabije. Nevím, ale jsem idiot. A ne... nebo? Potom smoky. A tak jako smoke, no. Na Ačku je další. Ne, jenom pro mám. Mám na Ačku všechny tři, mrtvý. Nemá teď čas nice. Pod kontrolou. Nevidím. Hodně před B. Já jsem tě vyfotil. Hej, co děláte na robot? Ne, já jsem to dobrý. Už jsou tady. Jedí u nás, jo. Reloading. Pojď, to nejde prohrát. Chceš vyhodilovat? Já mám spát, tak pohodě, děkuju. Spike planted. 88, dostal Cypher. Pojď, ještě jedna. Ale. Pojď, strašť, nice. No, jako mají všichni asi tak 10 životů, jo, takže když tam... Co? Co on dělat? Nalítni tam a koho vidíš, tak to jednou střel. Já nemám náboje. Tak je zmlaď. Nuč! Po nich! Běž! Já jsem doufal, že bude frajer a půjde. A jdu zpátky na mid, jo? My jdeme zase běhat, Ne, tady oko. Ona je tady. Jo, aha, dobrý. Nice, okej. Okay. Surprise, motherfucker.
Okay, nice. Jdeme dál. Proč jsem málem umřel na nějakýho robota, co za mnou přijel, kurva, a teď mám 10 životů? Jo, to musíš zestřílet, co jsem to provedla. Jak když to počkám, potkám v tunelu. Jo, no to je blbý. Je před a něco? A jsou tady všichni! Držím. Jo. Jeden na midě. Mám Spire. Spike down A. Ty vole, v zádech. No, jde z midu. Zvala na průšel. To nás výtečka. Ale ten je tam vyjebal taky. Dvoj, už ti dal dvě. To je, no a dost. Dvoj, hentit. Tak já se pro ně jdu. Ten skončil. Půjdu mi tady, pojď, co dělají? Rampa, na banu, jak se to koule. Oni schválně dělají bordel. Poschovat. Nice. Poslusi, tu jeden tichej. Promiň, já jsem tě tam prodala, ale se hned dožíš netka. Se učím s tím Vandalem a asi mě to baví víc než ten Phantom. Ten Phantom je jak M-ko. Jo, Vandal by měl být jako AKčko. No, jako jo. Jakože ti můžeš i tapovat, i sprayovat. Ale vůbec jako nevím, jak ten spray funguje teda, jakože... No tak na random, no, prosím. Já dokoukám ten med zase, jo, vy to hrajete ve dvou. Dostanu se tak na účko? Jo. Jsou takové ty černé orby. Nice. Víš, jak se jmenuje dinosaurus Poroshoxu? Last player standing. Ale kurva, co to je? Mě zabil nějaký robot zase! Může mě aspoň zabít hráč, když už mám umřít. Jako mě tady zabijí nějaký vole vysavač, co to bylo? To byl takový ten vole domácí vysavač, co se proti mě roz... To musíš zničit, Paťo. Není. Mid pick. Jo, snapper vyhraje to. Pěkně. Ještě tam jsou, ještě tam je sajta. Jedna půjde z garáže. Ale kurva. To jsi to proved. A nevěděl, že už je na sajtě, já myslel, že mám oba v zádech, že jo, tak jsem si šel položit. Myslím, že Cypher dostal stovku. A nevím, kde je Cypher, to zní jak nadávka nějaká. Nice. Plantu? Já jsem se tam na nohy. Ne. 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 O, taková. Teď jsme byli so close. Tak blízko. No a nezapomeň napsat nějaký pěkný komentář a hodit zvoneček, aby ti další videa ze série neunikly. Ta tam sedla, vole.